Ahoj, vítám vás u sledování mého kanálu na YouTube ohledně létání v MSFS. Dneska mám připravený zajímavý let odsud z Ericssonu a poletím zase blíž k Anchorage a poletím na letiště Ananlaska. Doufám, že to bude zajímavý let tady kolem Aleutských ostrovů k Aljašce směrem. No a doufám hlavně, že to bude záživnější let, nejen pro mě, ale i pro sledující. Tak jo, nebudu se zdržovat, jdu na to. Budu dělat klasický postup, baterka, alternátor, avionika, transponder, tak. Navlights, beacon, tak, super, mix. Mám to na 3000 stop. Tak, fuel switch pump, pitot. Tak, OK. Papa Alpha Sierra Yankee traffic Jak se to Delta seklo? Echo Romeo Whiskey Oscar taking off Tak. runway 28 departure to the west. Tak. Počasí je fakt fajn. Doufám, že to nebude jak poslední, jak jsem přistával tady, jak jsem letěl z Japonska, z Nakashibecu, kdy celý let byl krásný počasí a před přistáním hruza. No nic, vidíte tady scenérku. Omlouvám se všem, moje blbost. Já jsem si zapomněl stáhnout z Flight Sim tu druhý soubor. Stáhnul jsem si jenom jsem si stáhnul satelitní snímek tady ostrova. No nic, tady to mám načtené. Nastavím kurz na 1.1.3. Tak, super. Tak. Místní čas. Tak. Papa Alpha Sierra Yankee traffic Delta Echo Romeo Whiskey Oscar is taxiing to runway 28. Tak jo. Jo, to jsem asi zapínal. Tak. Taxi light. Evidentně tady stříká voda z oceánu. A já jdu na to. Klapky na vzlet. Uvidíme, jaký bude let, jaké bude počasí. Hodně se na to zvědav, no. Jinak včera jsem si už plánoval let z Anchorage dál, ale budu dělat ještě let po Aljašce. Venku -4, no. U nás je tady chladněji. Ráno -13, včera -18. Jo. Opavsko.
Vítá vrtulník. Součást tady scenerky. Papa Alpha Sierra Yankee Traffic Delta Echo Romeo Whiskey Oscar, taking off runway 28 west departure. Strobe landing lights. Tak jo. Já jdu na to. Místního času. Našeho času. Přibližně za 5 minut 8. Ráno. A ten čas mám změněný, že? Protože jinak bych letěl za tmy. Up. Letoun pěkně obalený ledem. Pěkné. Jo, dobrý no. Lapky zasunuté. Jo, Ericsson. Ericsson, tak nějak se to čte. Jo, pěkné no. Je to v lehkém oparu, no ale tady základna, která se používá dosud jako z hlediska třeba nouzových přistání. Jak jsem teda studoval, dokonce tu přistával, myslím, 777 nouzově. Zkuste se podívat na Wikipedii, no. Vůbec ten stroj není obalený ledem. To nemá chybu. Wow. To v Nepalu jsem neměl tak zasnížené, teda zamrzlé, jak tady. Tak, toto je ostrov Baldir, jestli to čtu správně, no a počasí je fajn, já jsem rozmrazil letadlo z toho nejhoršího, no, uvidíme, jak to budu pokračovat dál. Přede mnou je ostrov Kiska, který byl taky obsazen Japonci za druhé světové války.
toto je vulkán, nebo sopka, prostě tiska. Má výšku 1220 metrů. Vypadá to tu hodně divoce, myslím ta příroda. Nechápu, jak tady mohli mít Japonci prostě základnu. Jinak pro zajímavost, na tomto ostrově se dodnes nachází vrak japonské mini ponorky. Jo, takže kdo by měl zájem se podívat osobně, tak tady zajede, protože japonská základna byla někde v těchto místech, jak ukazuju kurzorem. Toto je ostrov Malákiska, no a přede mnou další ostrovy. No, krásně jdou vidět ostrovy. Počasí. Zatím super. No bohužel ne všechno je dokonalé. Jo, tady nebo co se dá dělat, no. Tak, tady na tom ostrově evidentně udělali někde chybu. Tento ostrov má kopce, respektive i nějakou tu sopku. A bezpečnostní, a teda v MSFS to vypadá jako placka, jo, vypadá to strašně. Toto je ostrov Gareloj a tady je Tanaga. Gareloj. A trošku sněhu tu je. A tady tu Tanagu budu muset obletět, protože se mi nechce stoupat, protože ten nejvyšší vrchol zde má přes 1800 metrů. Jo, ostrov Tanaga. No, zajímavé. Zase potom budu se vrátit na kurz 089. No ale fakt počasí je super. Vítr v zádech. Paráda. Ten plující led je tu krásný. Super. No. Jo, zajímavé. Hodně moc zajímavé. Ale vypadá to pěkně. Tanaga, no. Nějakým způsobem mě uchvátila, líbí se mi. Wow. No a já se pomalu, ale jistě blížím k letišti. Teda k prvnímu letišti od svého vzletu. A to už letím 2 hodiny. No, teď už to asi začne pomalu, ale jistě ostrov za ostrovem. Tady je Tanaga. No, velice zajímavé. Tak tady je ostrov Kanaga.
tady toto přede mnou přímo. No, mraky jsou sice nízko, jak vidím, ale nevadí. Přede mnou je ostrov Adak, přes který poletím. Ostrov Adak. Přede mnou pár domů Adaku, vesničky Adak. Tady je letiště, krásně viditelné, Papa Alfa Delta Kilo. Ale přede mnou je pořádný kopec, pořádná hora. Ale počasí se zkazilo celkem rapidně. Tak, toto je ostrov Great Sitkin, Velký Sitkin. No a tady toto je sopka stejného názvu. 1740 metrů, no. Jo, ale vypadá tady ta příroda fakt šíleně, ty vole. Nedovedu si představit, že bych se tady někdy podíval. Přede mnou ostrov Atka.
Papa Alfa Alfa Kilo. Atka. Letiště Atka. No jsem už necelých 200 mil od letiště. No a počasí fakt vychází, no. Je to dobré zatím teda. Ale jak jsem letěl z Japonska, to taky bylo podobné. A před přistáním hrůza. Krásně jde tady vidět jedna sopka, druhá a třetí. Wow. Zajímavé, fakt pěkné. Přede mnou je ostrov Amnak. No a já se pomalu, ale jistě fakt blížím. Přistání na letišti Papa Alpha Delta Uniform. Wow. Wow, tak to byl dobrý střih větru. Tak a tady toto už je Ananlaska ostrov. Nádhera. Ananlaska. Celé kráse, co se týká ostrova. No a sluníčko pěkně klesá. Západ slunce, no. Letiště je zde. Papa Alpha Delta Uniform. Ananlaska. A já takhle musím obletět. No teoreticky nemusím, to si tady tu nemá. No, ne. Vezmu si tady kolem toho kopce a přistanu na dráhu 3.1. You're down.
Vypadá to tady zajímavě. Moje klapky. Wow, až je to dost. Jsem tu. Wow. Wow, ale ten výhled je krásný. Odsaď. No, zajímavé. Tak jo, další destinace za mnou. Nebo spíše řečeno přede mnou. Protože odsaď poletím. Zase dál. Tak, hodím to. Kam to hodíme? Tak, jsem tu. Ještě se tak pokochat. Vypadá to nádherně tady. No, šup. Tak jo, doufám, že se vám to líbilo, že to bylo zajímavější létání. Dejte like, dejte komentář, budu moc za to rád. Mějte se, zatím, ahoj. 4,5 hodiny letu, no.